Společnost Moderna začíná testovat svou vakcínu proti COVID-19 u dětí. Jde o 750 účastníků, kterými mezi 6 měsíci a 11 lety. Měli by dostat obě dvě dávky s rozestupem 28 dní. Sledovat se u nich bude jak bezpečnost, tak také hladina protilátek. Pro větší relevantnost studie dostanou někteří účastníci místo vakcíny placebo. Podrobnosti teď probereme s Danielem Dražanem, pediatrem a členem České vakcinologické společnosti. Dobrý den vám přeji, pane doktore. Dobré ráno. Dá se nějak usoudit, zda je nějaký důvod, proč společnost Moderna začíná testovat vakcínu na dětech právě teď, protože zpočátku děti nebyly vedené jako riziková skupina. Dá se to teď číst jako, že je potřeba dát pozor i na děti a už i děti jsou rizikovou skupinou? Ne, dá se to číst tak, že to je přirozený sled událostí, protože COVID-19 je zjevně nebezpečný především pro dospělé. A proto ty studie na začátku byly cílené na dospělé a se studiemi na vakcíny se vždycky začíná u dospělých. Nicméně se prokázalo, že očkovací látky u dospělých jsou velmi účinné, jsou velmi bezpečné a víme, že 10% infikovaných jsou děti. Víme, že ve Spojených státech amerických už 250 dětí na COVID umřelo. U nás jsou ke dnešnímu dni dokumentované asi 3 případy úmrtí dětských, tak je přirozené, že ten vývoj očkovacích látek musí pokračovat dále i směrem dětem, protože třeba společnost proočkovat napříč všemi věkovými kategoriemi, tak aby jsme mohli zase normálně trošku žít. Kromě Moderny i jiné společnosti, které jaksi pracují na vývoji nebo už mají vakcíny, se zabývají tímto testováním na dětech? Ano, testování u dětí bude probíhat pravděpodobně u všech vývojářů, kteří projdou těmi studiemi u dospělých. Vývoj u dětí už probíhá, to nezačalo včera společností Moderna, ten probíhá už od podzima. Na dětech od 12 let, na těch starších dětech se testuje už někdy od podzima od výrobců Pfizer, u Moderny také. Teďkon se pokračuje, Moderny se začíná u těch menších dětí. Stejně tak plánované studie u dětí mají kromě těchto dvou vývojářů i AstraZeneca, Johnson & Johnson, ten je trošičku pozadějc, ale taky bude testovat to u dětí nad 12 let. Takže to je vývoj, který bude tímhle směrem pokračovat určitě. Které děti přednostně by takovýmto očkováním měly projít? Myslíte v rámci studií nebo v rámci... No, já teď zmiňuji to, protože jsem četla, že izraelské ministerstvo zdravotnictví doporučilo očkovat proti covidu hlavně děti, které mají konkrétní nemoci, například trpí obezitou, diabetem, vážnou plicní nebo srdeční chorobou. Tak jsou tyto obtíže přesně důvodem pro to, aby to dítě bylo očkováno? A ne, to určitě nebude potřeba očkovat všechny děti. Studie se převážně dělají u dětí, které nejsou závažně nemocné. Na nich se ověří, protože je ověřené, že očkovací látky jsou bezpečné. U dospělých, u firmy Pfizer, u dětí nad 16 let. V současnosti se ověřuje bezpečnost i účinnost u dětí nad 12 let a postupně se půjde věkem dolů. To ověřování se dělá primárně u zdravých dětí. A to, jestli dostanou první vakcíny potom registrované ty závažně nemocné děti, to je otázka zase prioritizace. Pokud budou vakcíny bezpečné a účinné a bude jich dost, tak je budou dostávat všechny děti. Pokud vakcín bude málo, tak je budou dostávat jen děti, které budou mít určitou prioritu. Ale studie nejsou zaměřené na očkování pouze vážně nemocných dětí, které mají větší riziko komplikací. Všeobecně vakcíny jsou preventivní opatření a preventivní opatření se cílí vždy co nejšíře. Ano, vy už jste se toho dotkl, tak se ještě konkrétněji doptám. Dočkáme se někdy v budoucnosti podle vašeho názoru toho, že vakcína proti COVID-19 bude zařazena mezi povinná očkování už v dětském věku? Ne, toho se určitě nedočkáme. Nebude to nikdy povinné, tak jako to nebude povinné u dospělých, ale dočkáme se určitě situace, kdy to bude vakcína, která se zařadí do těch národních imunizačních programů a bude patřit k doporučeným vakcínám pro všechny věkové kategorie. Nebude to povinné. Dá se obecně říci, že některé vakcíny jsou pro děti méně vhodné? Teď myslím obecně, nejenom vakcíny kolem covidu. To se takhle určitě říci nedá. Každá vakcína má určitý definovaný věk a situaci, pro kterou je určená. Vakcíny proti například pásovému opadu se nedávají v dětském věku, protože prostě pásový opad děti prakticky nemají. A na druhou stranu zase meningokové vakcíny se nedávají dospělým, protože meningokové infekce mají převážně děti. Tak nedá se říct, že vakcína není vhodná, nějaká vakcína není vhodná pro dětský věk. Prostě každá očkovací látka je směrovaná k určité části populace.
Tak jestli tam, kde je potřeba. Jestli jsem to správně pochopila, tedy i čeští odborníci se vyslovují pro očkování dětí proti covidu a pokud ano, kdyby k němu mohlo dojít, kdyby vlastně došlo v té hierarchii toho, jak se postupně očkuje na děti? Já si zatím nejsem vědom diskuze u české odborné veřejnosti očkování dětí proti covidu. Tak daleko jsme se u nás zatím moc nedostali. Nicméně ty očkovací látky pro děti mohou být registrované už někde v polovině roku, minimálně v USA, možná krátce poté i v Evropské unii. A to mluvím teda jenom o těch starších dětech na 12 let, kde ty klinické studie už probíhají. A pro vakcín pro menší děti se nedočkáme, pravděpodobně se nedočkáme dříve než v příštím roce, v roce 2022. V Česku už někteří mladiství očkování proti covidu dostali. V polovině února jich byla asi stovka a všichni museli být starší 16 let. Tak znáte o tom podrobnosti, kteří lidé v tomto mladistvém věku byli očkováni, z jakých důvodů? Byl to právě nějaký klinický nebo nějaké testování, anebo protože měli nějaké, řekněme, závažnější choroby a proto byli před očkování? Já vůbec netuším, které děti u nás byly očkované. Asi se spadly do těch prioritizačních kategorií, mohly mít závažné onemocnění predisponující, ale které děti u nás byly očkované, to já skutečně nevím, ale určitě to nebylo v rámci klinického výzkumu. Očkovací látka firmy Pfizer BioNTech je registrovaná pro děti nad 16 let, takže tady je možné, že některé děti očkované byly, ale já konkrétní případy, které děti to byly, netuším, takže to vám nedokáže přesně odpovědět. Pane doktore, ještě trošku jaksi jiná otázka, ale vlastně souvisí s tím také. Vakcína společnosti AstraZeneca je ve 20 evropských zemí zatím pozastavená kvůli možným vedlejším účinkům. Jak vážné podle vás jsou, nakolik se případy krevních sražin dají přisuzovat právě vakcíně? Já vím, že se teď jaksi o tom hodně hovoří ve veřejném prostoru, v odborných kruzích. Váš osobní názor? Zatím nejsou žádné důkazy o tom, že by krevní sraženiny nebo tromboembolické příhody způsobovala očkovací látka. Jsou to zatím jenom hlášené případy. Těch případů je velmi málo na počet vakcín, které byly vyočkované. A já bych doporučoval počkat si na rozhodnutí Evropské lékové agentury, která zasedá zítra. Takže toho rozsudku bychom se měli dočkat už velmi brzy. Ale zatím veškerá vyjádření odborných autorit neukazují na žádnou souvislost vakcíny s tromboembolickými příhodami. Ještě zase obecnější rovina, tedy nikoli jenom očkování proti covidu, třeba ze své praxe. Pamatujete si nějaké obdobné případy nebo případ, kdy se takto prokázaly třeba nějaké, tam už se prokázaly nějaké vedlejší vakcíny u jiných, vedlejší účinky u jiných vakcín? Závažné vedlejší účinky u registrovaných vakcín jsou extrémně vzácné, takže pravděpodobně nikdo ze své vlastní praxe nic takového nezažívá, protože všechny tyto účinky se právě sledují v tom postregistračním sledování a pokud nějakým signálům dojde, tak jsou zachyceny a ano, skutečně může se stát, že očkovací látka, u které se projeví závažné, velmi vzácné, nežádoucí účinky v tom postregistračním sledování, tak může být stažena z trhu a to se stalo. Typický příklad je v roce 98 rotavirová vakcína, která byla naočkovaná asi milionu dětem a podána asi milionu dětem a potom milionu očkovaných bylo zjištěno, že velmi vzácně způsobuje takzvanou entususcepci, takže se začala vyvíjet novější očkovací látka, která byla testována na 100 000 dětech a ta už tuto souvislost neprokázala. Takže se to může stát, ale je to v tom postregistračním sledování velmi výjimečné, protože pokud má očkovací látka závažné nežádoucí účinky, tak se zastaví během toho klinického vývoje. Připomíná Daniel Dražán, pediatr a člen České vakcinologické společnosti. Pane doktore, moc vám děkuji za rozhovor, za dovysvětlení. Pěkný den, nashledanou. Ani zač, děkuji za pozvání, nashledanou.